Mně je 29 let a musím říct, že asi jsem úplně nečekal, že v těchto letech ještě o mě bude mít takovýhle klub zájem a o to víc si toho cením a o to víc jsem šťastnější, takže za mě obrovská radost. Co se mi v životě změní, asi to, že budu jezdit o dvě zastávky dál. A jinak, co se změní, všechno se změní, tak Slavy, velkoklub a nároky, všechno, co se tohle týče, tak bude všechno úplně nový a těším se a jsem zároveň zvědavý, jaký to bude. Po všech těch vlastně telefonátech i po těch rozhovorech si myslím, že bych se mohl zapadnout právě tímhle tím a ještě víc pomoct Slávit v nějaký fázi toho napadání a té produktivity fyzické. Doufám, že se mi to povede a že budu rezávat, co bude. Chci si získat fanoušky a jsem slyšel kolikrát, že jsem vyrůstal někde a tamhle, ale jako já s tímhle úplně nesouhlasím. Prostě jako tohle je fotbalový život a to, jestli jsem byl tamhle nebo tamhle, v tom vůbec jako nehraje roli, si myslím. A budu tady na Slávě odezdávat všechno, co půjde. Já přeju všem fanouškům Slávě krásné svátky, hezký nový rok, užijte si ho ve zdraví a ve štěstí a budu se na vás těšit na začátku nového roku a doufám, že to všichni vkročíme tou pravou nohou.